začátek utkání se odvíjel opravdu v takovém tempu jako srpnové hokej, až jsme z toho byli s kolegou trošku ve vedení z míry, ale ono na druhé straně je to tak svázaný tou zodpovědností z naší strany a tím, že opravdu si uvědomujeme, v jaký jsme situaci a ta tíha už je několik utkání, takže včetně playoff, takže to bylo na nás znát, pak jsme dali teda dva góly, soupeř nám zase srazil, jak se říká pérka, protože vyrovnal, ale naštěstí se nám podařilo potom gólu, co jsme dostali, trošku probudit a zápas jsme zvládli. Takže za to samozřejmě hráčům dík, žádný pohledný zápas to nebyl asi pro diváky, ale napínavý určitě. Děkuju, prosím o komentář Jiřího Čelanského. Marián řekl, že to nebyl pohledný zápas, to určitě nebyl. Samozřejmě, když se mám hodnotit naší hru, tak v podstatě je těžký pro nás, protože pro nás sezona už skončila. A nehrálo se nám samozřejmě lehce. Jsem rád, že jsme dokázali stav z 0-2 otočit na 3-2. Bohužel myslím si, že jsme dostali takový smolný pro nás branky, ale platěj. A to nám zase srazilo vás, takže bohužel ani na poštaklí jsme zápas bolestně nezvládli.